Je to tak, po zhruba roce a půl mě skolila nějaká nemoc, pravděpodobně zemřu, a tak bych chtěl, aby mé poslední video na tomto kanále bylo z mé nejoblíbenější hry všech dob. The Coin Game! Ne, teď vážně. Přibyl tady Survival Mod, což nevím, o co go, je to teprve v betě. Máme tam život a energii, musíme dělat divné práce, abychom získali peníze. Mám dát do zastavárny ceny, které jsem vyhrál. Mám žrát nezdravé jídlo, abych žil. Což je velice divné. To je trošku oxymoron. No, to je jedno. Mamka musí být šťastná. A jak dlouho vydržím? Kurva, to zní dobře. To zní dobře, more. Normálně nejrealističtější simulátor života zatím. Pouze fast foody, jo, těžká práce, chození do zastavárny. Musíme potěšit mamku tím, že si po probuzení usteleme postel, jinak bude velice nasraná. Mi to přijde jako logo Spotify. Ale to je jedno, to je jedno. Den první. Tak, dobré. Ono to vypadá, že máme Apple Watche. Protože dole vpravo můžete vidět takové ty kolečka a to mají Apple Watche právě. Já vím, protože má přítelkyně Barča má Apple Watche a nesundá je nikdy. Nikdy! Ano, i o té aktivitě mluvím, ani při té, takže. No jasně, že jsou to Apple Watche. Já jsem si koupil Fitbity a ty jsou úplně k hovnu. A iPhone kupovat si odmítám. Takže, tady máme mapu, nic nemáme u sebe, tady jsou nějaké statistiky. Zprávy, tady máme tady, kurva, ale to jsou trošku jiné statistiky, normálně v Apple Watchích bývá tep. A ne, kolik máme tiketů, ale to je jedno. Tady doma taky máme, zadarmo. Claw Machine Fligun CZ, hodně teplé jméno, kdo má ještě dneska v přezdívce CZ, prostě nechápu. To si můžu rovnou vzít. Předpokládám zlatý mikrofon, třetí, ne, to vypadá jak mikrofon, ale to je trofej. Dobré, no, kam já nesnáším tyhle ty boty. Omlouvám se, jestli jsem tím někoho urazil, ale nesnáším je, to je pouze moje subjektivní osobní preference, dobré? The fish food must be on the table, tohle to je jídlo. Co tady kurva dělá pštros? Nebo to je, nevím, jestli je to klokan nebo pštros. Já se moc nevyznám ve zvířatech, ale kurva, co tady dělá? Můžeme si s tím štrosem dělat, co chceme. Takže fidget spina. To je mrtvý mím. 3 roky starý. Ha, ha, ha. Moc jsem se zasmál. Dobrý den, mám. Ona se neteleportovala se teď tak trošku. S ní taky můžeme jíbat. Víte co? Jdeme ven. Uvidíme, co nás tam bude čekat. Tohle to je zatím velice podivné. Myslím, že všichni jsme tady kvůli nějakým těm arkádám. Nemám pravdu? Tak, pojedeme na kole. A já potřebuju vyhrát nějaký ceny nebo práce. Takže já nemůžu ani se podívat na mapu. To by bylo docela praktické. Předpokládám, že ne, ale. Tak, počkat, tady máme autobus, no. Ale já si potřebuju najít práci. Já nemůžu být bez práce. Tady benzínka. Tady to vypadá zajímavě, ale vypadá to, že zde nebudou žádné arkády. Jerry's Gas and Go. Nezájem. Ježiš, tady burani. Tady burani s plechovkama piva už. Pěkně v Americe, že je zabalený do toho hnědého sáčku, protože policajty vůbec nenapadne, co v tom asi nejspíše je, když to musíte schovávat. The Pawn Shop, jo, tady potom jdeme prodávat ty vyhrané věci. Tam je další benzínka? Nebo tady budeme moci něco vyhrát? Under construction, coming soon, co tady má být? Nějaký market, no dobré, ale už chceme arkády. Larryho arkády, to je myslím normálka. Myslím, že tady jsme točili první epizodu z této hry, potom byla tady ta mimozemská, ale uvidíme. Podíváme se na mapu, tady máme Larryho arkády. Jo, tady máme nákupák. To je v pořádku. Počká, nemůžeme doprava doleva se dívat? Asi ne. Industriální arena. Musíme najít nějaký jiný arkády než pouze tohleto, ale ne, my musíme vyhrávat ceny.
my musíme vyhrávat ceny a pak je prodat. Jo, randomizer, takže to hodí náhodný arkády. To zní dobře. Takže, co je to? Speed drop, $1, abychom si mohli zahrát. Dobré. Takže tady opět dáme tu kartu a hrajeme. Press button to drop balls into buckets. Jo, takže to musíme naplnit co nejvíce. Počkej, to máme na časový limit. Ten zatracený časový limit. Dobré, co nejvíce jich musíme naplnit samozřejmě. Dobře, tam nespadl ještě ani jeden klamský nos, tady červený. Leto jsem minule nehrál, dobře. Získal jsem 30 tiketů. Nechci znovu, mám 30 tiketů, to je dobré. Dizzy Bird, jo, to musíte zastavit v ten správný moment, tady nějaké písmenka, ne, jo, tohle to je moje nejoblíbenější, počká, tady to zandám. Not enough loot, já už nemám dolary, já mám 1,50, mám $1.50 mám. A to jsem ještě nevyhrál ani jednu cenu. To mi řekněte, jak mám teda no tickets, však jsem vyhrál 30 tiketů, děláte si prdel, tady si můžu koupit akorát. Já potřebuju peníze. O, počkat, aha, mě to droplo tady na zem, to beru. Dáme si to do inventáře. Ale myslím, že za 30 tady vůbec nic nebude, co bychom mohli směnit. Tady je ještě velká party. Jo, tady normálně můžete, aby vám spadly nějaký dolary, ale bohužel tohle je survival, takže ne. Nemůžeme jen tak dostat peníze pro nic za nic. Už je mi 18, odmaturoval jsem, takže teď už se musím starat sám o sebe. Mám $1.50. Kolik stojí tohleto? 50 centů, dobře, podíváme se. Tady je nějaký zahrabaný poklad v písku. Use joystick. OK. Jo, to co nejvíce to musí napadat. Dobře, můžu hrát ještě jednou, prosím. Já nevím, jestli jsem něco vyhrál nebo ne. Dobré, už vím, jak na to. Vyhrál jsem něco? Já nevím, kam to mám schodit, jestli to, ne, já myslím, že to pouze dopředu můžu. Tomu moc nerozumím. A to je dělaný pro děcka. Takže já jsem vůbec nic nevyhrál. Já se nesmím asi dotknout vůbec té lopaty uprostřed, že? Zkusíme to ještě jednou, ale pak už mi dojdou všechny peníze. Don't touch shovel handle. Jo, prostě se toho nemám dotknout. Dobře, a musím co nejvíce toho schodit. Musím toho co nejvíce schodit na zem, aniž bych se dotknul ty debilní lopaty. Dobře. Ale mám na to omezen ještě ty truhličky tady. Dobré. My nevíme, jak... Počkat, dobré. Mám všechny truhly. Už mi to píše, že mám nárok na 20 tiketů. Což je pěkně teda slabý. 30 tiketů? 30 tiketů mi dejte aspoň. Prosím! Já jsem skoro sirotek už. Skoro homeless a 30 tiketů. Super. Padáme. Vezmeme si to tady do inventáře. Dobrý, 30. 30, 30, 30. Takže. Tady dáme kartu. Ano, dáme si tam, ano, těch 60, co máme. 60 tiketů, velice slabé. Tak, co tady máme? 500, není tady něco za 60? Mám jenom 60, bráško. Jenom 60. Což je, že mi za 60 maximálně tak dáš katanu na krk? Katanu do krku, anebo plivanec do levého oka? No tak do prdele, musím jít vydělat nějaký cash, ale mám $0. Jak mám začít vydělávat, když mám $0? Pro koho mám jít dělat tu špinavou práci? Jdeme se zeptat na benzínku asi. Při nejhorším prodám kolo, no, to by mohlo vynést pár dolarů, ale tady vidím nějaký zábavný park, to je Luna Park. Tam jsem slyšel, že jsou nějaký kontejnery a tam čas od času najdete nějaký poházený tikety, takže tam to vyzkouším. Uvidíme, co tam je zajímavého. To ještě nebylo v původní hře, kterou jsem hrál asi tak před kdy 4 měsíci. Tak tady to vypadá hodně dobře. Island time. To přeskočíme, jak nemusíme platit za vstupné. A OK, tak budeme muset asi platit nějaké vstupné. Kudy se tam jde? Chtěl jsem opět vychcat
se systémem, ale systém vychcal se mnou. Tak, dobře, tady máme. Ty vole, ale ten rock and metal, který tady jede, ten vypadá hodně na straně. Iceland Adventures, insert card, tady to máte. $20 za 8 jíst, 25 jíst za $50. Nechci, děkuju, já nemám ani dolar, ale můžeš mi půjčit, jestli chceš. Ach, tak moc bych tam chtěl. Dobré. Island time enter. Jo, tady se můžete projet. Ne, já nemám zájem se projet. Já potřebuji něco vyhrát. Jdeme kontrolovat tady ty koše. Čekat, tam něco vidím. To můžu sežrat. Dobrý, to mi doplnilo. Energii a životy, dobré. Kdo by vyhazoval tyhle ty arašídové křupky? Tolik škody. Ale potřebuju peníze. Jak vydělám peníze? Jeden závod $5, aha, tak to už je pro bohatýry tady, zdá se. O, tady je pušín, ha! Ty vole, tak toho potřebuju. Pušína, potom půjdeme prodat. No, já prohledám ještě všechny koše a budu muset jít makat, no. Počkat, co je tohleto? Tohleto si vezmu do inventáře. Kde mám inventář vůbec? Tady, tady můžete si koupit i stírací losy, pokud se nepletu, ale já bych chtěl vědět, co to je, já to nechci hodit na zem. Tady můžete i stírat losy, tu už je asi setřený los, tady tohleto. No ještě se mám zde co učit, teda. Na benzínku bych šel, abych si koupil losa. Něco zadarmo by tady nebylo, 4,50 za čerstvě vymačkanou limonádu. Ne, děkuju, já radši Arguse v plechu za 4,50, ale korun, ne dolarů, děkuji mnohokrát, naschle. Jsem na benzínce, jo, tady jsou ty stírací losy, za 1 dolar, 5, 10 nebo 25, nějaká zlatá rybka, černá perla, ostravský maras, to je můj nejoblíbenější los, uvidíme. Use tire, ask about, já bych chtěl spíše, jestli by mi nedal práci nějakou. Já nemůžu být bez práce, pane. Jerky? Že bych to prostě ukradl? Ne, to není moje. Kolik stojí jerky? To je asi jedno, teď momentálně. Sandwich? Dobrý den, pane, chtěl bych tenhle ten sandwich, ale na splátky. Do 2 měsíců bych to splatil. Počkat, jak to... Push to purchase. Place item on mat. To purchase the item. Aha, počkej, já jsem to dal blbě, pardon, tady, tak. Omlouvám se, tak. Nemám na to peníze. Tak já to beru. Doufám, že si toho nevšim. Na skle! To je v říti. Já fakt nevím, jak mám vydělat ty peníze. Není něco tady v kontejneru? Není tady nic. No tak to jsem v prdeli. Tady prodává cápek noviny, možná by tam byly nějaké pracovní příležitosti. Počkat. Nemůžu s těma novinama, nemůžu je prodat? Počkat, na co mi jsou ty noviny teda? Buď je můžu vzít nebo hodit do inventáře, ale já potřebuju... Já potřebuju, jestli tam nejsou nějaký práce pro mě. Já myslím, že ty boty na mapě... Rovná se práce a jedna práce je tady u nějakýho cápka z Lamborghini. Nebo pokud vám je pod 12 let, tak tomu říkáte pravděpodobně Lamborghini. No prostě víte, o čem mluvím. Je, co to je za voříška, můžu si ho vzít do inventáře? Nemůžu. Ale tady si myslím, že bude chtít posekat trávník. Job incomplete, vidíte? Protože jedna ta práce, jedna ta bota byla právě u těch novin. Takže tady musím posekat trávník, abych dostal nějaký dolary. A myslím, že to nebude špatně pracená práce, protože přeci jenom opravdu v garáži jsem viděl Lamborghini Gallardo, podle mě to bylo, jo? Gallardo dokonce. Takže minimálně 20 000 dolarů bych chtěl za tuhletu práci, jinak mi opravdu bude drtit koule. Ale prosím vás, neříkejte mi, že to musím posekat úplně všechno. Tohleto... Vás opravdu motivuje potom neposrávat ty arkády a snažit se, ale většina je oštěstí, no, bohužel. To je jako těžký život. To je vlastně, dá se říct, život gamblera, protože já tady makám a všechno utratím potom
v automatech, který jsou hlavně o štěstí, takže tohle to jako není moc dobrá ukázka života, takhle byste děcka rozhodně žít neměli, dobré? Kurva, jak dlouho tohle to bude trvat? Už to dělám asi 6 minut, nejsem ani zdaleka hotový. Typl bych si, že dohromady to vezme dobrých 10 minutek. Takže nechápu, zdali všechny práce jsou takové, tak takhle se cítíte, když manuálně makáte. No poprvé to chápu, poprvé to začínám chápat, o čem ten život je. Nevěřím, $50 jsem dostal, 52,50. No, problém je v tom, že už téměř nemám žádné životy. A zbývá mi 12 hodin, než zase můžu jít spát, než, nevím, nemám žádnou energii, to za prvé. Ne, to asi skončí den, za druhé už jsem tak slabý, že ani nemůžu asi naskočit na kolo, tady. Nechápu, proč to nikdy ne, jo, aha, na ty řídítka musíte. No, já si pojedu domů, si zdřímnout, protože jsem vyšťavený. Normálně se roboty, spát, pak se vzbudit do další roboty. No ne, takhle já žít nebudu 100%. Já si půjdu zdřímnout, tak mám nějakou energii, sice nevím, na co ji potřebuju. To jsem ještě nějak nepochopil, ale myslím, že je vždycky čas na nějaký ten dobrý skýrací losík, že ano? Tak, dneska už to padne, cítím to. Nemáme ani moc životů, konečně si budu moci pořídit sandwich. Takže to tady položíme. Ani jsem neviděl cenu, ale to je jedno. Vezmu si jeden sandwich, prosím. Ten stál 7,50! Ale tak to je fakt přehánka už docela. To už je fakt přehnané. Tak počkej, on mi to zabalil. Já to nechci zabalit. 25 energy, 25 health, zajebalo tak málo. Na co potřebuju baterie? Nevím. Já si koupím jeden. Tak, jeden skýrací los za $5, tentokrát to padne, nebo víte co, $2, teda dva losy, proč ne? Tak, ale spíše by to chtělo ty arkády, no, počkat, scratch. Takže, musíme tři stejný symboly, nebo tři, tady tyhle ty čtyř lístky, dobře? Nic? Děláš si prdel? Co to kurva byl? OK, ten už je setřený, tak počkat ještě ten druhý, ale ten musíme hodit na zem a teď ho setřeme. $10? Nic? $10? Kurva. Ne! Yes! $10, dobře, vrátilo se mi to, aspoň něco. To tady můžeme nechat, koupíme si jeden za 10. Ať se nám vrátí ty peníze, které jsme utratili za sandwich. $40? Nic? Kurva. 40? Ne! Pada puha! Tak kolik máme? $35. Koupíme si ještě jeden sandwich. Abychom měli životy a energii, ale fakt to nechápu, tak. A půjdeme na nějaký arkády, jak taky něco vyhrajeme. Tady jsou nejdůležitější životy. Tak. To sníme? Dobře, energy, health. Dobrý, já si musím zapamatovat hlavně cestu domů, protože... Ty vole, ale zase, co tady děláte? Stavíme se ještě do zastavárny. A zjistíme, jestli nemůžeme něco prodat. Já tady mám ještě pár věcí v batohu. Já tady mám ještě plechovku. -5. VTP? Ale co tady děláte? Co to je za násilníky? Co to kurva? Good evening, Islandville residents. I'm Jim. Já jsem zemřel kvůli tomu, že jsem... Já už jsem neměl životy? A nebo to bylo tím, že mě, no oni mě zmlátili? A kdy teď zase mám se na peníze na arkády? Já musím zkusit zase jiný job úplně. Já musím zkusit jiný job. Tady to můžu vymazat ty savey, ty jsou úplně k hovnu.
já zas musím jako vydělávat? Tady ten survival je nemožný. To je ten nejtěžší survival ze všech. A já si kyšel na arkády a proč mi vmlátili ti cápci? Co já jsem udělal? Co já jsem jako provedl? Já myslím, že s těma novinama to bude taky job. Já schválně to zkusím vzít. Jo, já to zkusím vzít ty noviny, co nejvíce můžu. To je maximum. To je maximum novin, tak kolik jich máme u sebe? Aha, já už nemám místo v inventáři ani, víte co, my můžeme dropnout takhle plechovku a rovnou se napijem. Tak, energy minus health, to nevadí. To nevadí, tak. Ale je v tom určitě kofein, takže umřu za chvíli a ty se uklidni trošku, ty driftere. Zavolej Roku Johnsonovi, jestli ti nevezme do rychlá zběsi, ale já si myslím, že určitě to můžu nějak prodávat, ale jak? Co kdybych to třeba takhle vzal a někomu to strčil? OK, tak tyhle ta zpráva v novinách ho úplně zabila. Nevím, možná to zkusím dát někomu, zkusím to dát tomuhle, noviny, ber je! To je debíl, jak on mi přejel! Já fakt mám smůlu, ale... Jo, tady píše vlastně matka, že to modré curfew je, že mám přijít, než to vyprší akorát, abych si s ním pokecal, zdřímnul a zahrál bingo. Jo! Takové to autíčko, který používají caddy v golfu, tak je na prodej. To se může taky potom asi hodit. Jo, tady Barry mi píše, že potřebuje trávník posekat. Tady někdo hledá... Au pair? Někdo, kdo bude hlídat děti? Tady byly ty noviny, ano. Tady je tutoriál. Dostanu $1.50 za noviny. A ještě dostanu nějaký náramek gumový, pokud... aha. Dobře. Jo, aha, já to musím doručit do těch schránek červených. Jo, tak tomu rozumím. Tady je reklama na tu zastavárnu. Jedu na to hlídání, mělo by to být někde tady, pokud se nepletu. Ukažte. Aha, jsem přímo u toho. Tady je každý Rothschild. Fakt, že jo? Dobrý den Rothschildovi. Jsem tady na to hlídáníčko. Jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat. Takže, mám dát kluky do postele. Mám dát holky do postele, mám všechny hračky dát, uschovat všechny hračky a vytřít podlahu. No to mě poser, já jsem myslel, že se tady hlídá jenom děti. Tak počkat, kde je čí pokoj? Počkat, pojď synku. Aha, ne, tohle to vypadá jako tvoje postel. Dobře, dobře, doplň baterky, doslova. Pojď, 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 pojď. Alžběto, dobře, Alžběta taky. Už je v hlubokém spánku. Tak, to bychom měli. Tak, všechny hračky. Jo, tady vidím tu skřínku. Tohle to bude, řekl bych, rychlejší, než to debilní. Než ta debilní práce s křoviňákem. Tak, jo, to je spokojená rodina. Uvidíme, to trvalo... Ten trávník, to sekání, to trvalo nějakých 8 minut dohromady. Uvidíme, jak dlouho bude trvat tohle. $20 za 2 minuty. No, je to mnohem rychlejší teda. Je to mnohem rychlejší. Je to výhodnější, nevím, jestli to můžu jít hned udělat znovu. Jo, ne, nemůžeme. Nemůžeme, tady mají dokonce napsáno, že nepotřebuju momentálně mé profesionální služby. Zdá se mi, ne, dobrý, nikdo mi neukradl kolo, žádný Poltergeister ani Jägermeister. Dobré, no, jako jdeme zkusit, když je sakra ty arkády, abychom si vůbec zahráli dneska v této epizodě, protože o tom ta hra má být, ale je to těžký survival. Jestli máte nějaký tipy, triky, určitě mi dejte vědět, poslechnu vás, ale také je možné, že vás vůbec poslouchat nebudu, což je naprostá klasika, protože mě zajímá pouze můj názor, můj život, moje story, nelíbí, tak sorry. Larryho arkády, o ano. Tak uvidíme, jakou dostaneme cenu, kolik můžeme, kolik získáme tiketů, abychom si taky vyzvedli nějakou cenu. Výborně, tohle to mám rád. Strčím tam tu kartu. Tak, nesmíme zapomínat na jídlo, takže to roztočíme, ne? Tady, stůj! OK, tak asi nic. To vůbec nejelo.
Chápu to správně, že jsem vyhrál 100 Včku? Co? 4 jenom? Kolik to stojí vůbec? To byly 4 tikety nebo 100? Počkej, já bych to chtěl pořádně. Tak, juuu! To je vončo, to je vončo, to je pořádná síla. No tak, no tak, no tak, 1000, ano. Ne, to je 100, to je 40, jo, zůstaňme na 40. Dobré, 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 to je dobrý biznis, zkusíme to ještě jednou. Tak, ano, ještě jednou, prosím. Ano, ještě jednou. Tak, to stačí, mírně, mírně, mírně. A už jsem tam viděl tu 1000. Ano, ještě, ne, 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 hlavně ne 10, já se jdu zabít. No tak, to je poslední video. Jen naposledy, naposledy, přísahám. Teď tam padne ta 1000. Ta, ještě chviličku, ještě chviličku, no tak 40, 15, 40, aspoň 40. Tak, blízko, big, bez bonus, ale to se stejně musíte trefit úplně do prostředí, jinak dostanete 4, tohle to je jeden velký podvod totiž. No, pěkně debilní, co tady máme dále? Ne, ostrov už nikdy, tohle to mám rád, já mám rád všechno v arkádách, abych pravdu řekl. Tak, tady se to platí, jo. Tak, kolik kreditů, jak kolik kreditů tu bude stát 500, to nechápu. Já mám 18,50 tohleto, tak 300 teda? 3 dolary to stálo, dobré. Jo, to je Dunko, aha. Já to musím dát na to správné místo, to bych chtěl spíše do prostředka, no. To bych chtěl do prostředka. Už to chápu, no, podle toho máme ty kredity do prostředka, tady máme, no i když více doprava, tam už to skoro padá, že? Tam už to skoro padá to Dungo, takže spíše tam bych to hodil, tak úplně doprava, ale i úplně doleva, protože tam taky už je to na krajíčku. Takže úplně doleva to budu házet ten zbyteček, ale napravo ještě tady, ano, napravo je to nejblíž úplně. 55 tiketů? Dobré, dobré, ale potřebuji opravdu ještě tu modrou poukázku, jak je to, co je to. Čekáme na final push. Push it to the limit, prosím. Ano, ano, ne! Ta karta bude moje, ještě to posuňte trošku. Tak, to si děláš prdel ze mě, ne? Kamo, tak teď to už musím dostat. Dal, o, oh, počkej, to spadlo, je to moje? Tak počkej, dáme ještě 2 dolary. A pokusíme se o to prostřední, když silně o tom pochybuji, že by to spadlo, ale budeme se snažit na ten prostředek hlavně, tak. Ono si to může padat kde chce, že ano, ve finále, ale takhle to hezky dáváme na ten prostředek. Jo. Tak, čekáme na final push, to je debilní, abych si měl, já bych si měl nechat vždycky jeden kredit. Protože ten final push je časově omezený a to nechceme, že ano. Kolik jsme vyhráli tiketů nakonec? Ne, počkat, možná mi to pořád spadne, nebo ne? Kolik máme kreditů? 12, 70, 82, nevyplatilo se mi to. Velice prodělečné. Tak, tohle to stojí 5 dolarů. Uhni, byl jsem tady. No. Tak, dobrý, dobrý, byl jsem tady první za 5 dolarů. Tak, ten klíček, kam to dáme? Počkat, ale jak to stoupá? Aha. Ne! A to stalo 5 dolarů? To já nemůžu si už dovolit takovýhle pitloviny. To nic, to je úplně stejné jako minule všechno tady. Tohle to mám rád. Tohle to jsem hrával nejčastěji v reálném životě. 30, ano, tady můžete nejvíc zarobit. Vždycky mega jackpoty jsem dával. 35 tiketů, ano, ano. Kolik spadlo? 18? Ne, ještě to nespadlo nikam. 15. To mi trhá koule, ale nevadí. Ale pojďme. 15 tiketů, já vím. Nemůžu rovnou další, tohle je hrozně pomalé, takhle to nikdy nezarobím. Šiš, to trvá. Tak. Mega jackpot tam málem byl. Do kolika to spadlo? Do mínusu a... Vždycky 72 tiketů, to je úplně nejlepší automat tohleto. 1 dolar, 4 hry, tak tohleto je úplně nejlepší. Já myslím, že není třeba jít nikam jinam. O, opět máme mínusko. 181, no tak šéfíku, tohleto je nejlepší. Já nemám proč jít nikam jinam. Tady jsem zarobil nejvíce tiketů, i když jsem byl v Itálii v takové podobné herně. 35 tiketů nevadí, šéfíku. Tady bude ten mega jackpot za chvíli.
40, nádhera, jsem spokojený naprosto. Zarábám lové, že si koupím golfové auto nové za chvíli. Jackpot nebo mega jackpot, padé, pojď. Bonus rám tam skoro byl, tohle to je. Měl bych si nechat ještě nějaký dolárky. Ano, ještě jednou, měl bych si nechat dolárky na jídlo, ale ještě mám u sebe plechovky nějaký 10 tiketů. Kurva, já si myslel, že to byl mega jackpot rovnou. Ten mega, ale 10, ne. Ale tady fakt zarobíte krásně. To je ještě lepší, než dělat internetový marketing. 30, kurva. Počkáme. Musíme počkat, až to bude u toho jackpotu, nebo nebudeme čekat, to je jedno, to je stejnak. Častokrát náhoda. Tak kde to bude, až to bude? 35, lepší než 15, o ano. Zatím slabší, máme ještě jeden kredit. 85 total. Tak, kolik tady máme? 85, no těch je. Podíváme se, jestli už si nemůžeme za to něco koupit. Takže, kolik nám to dělám? Dohromady, za to pořád nebude toho moc, ale... Tak. Doplníme si nějaký životy, dívejte, jo. Tohle to vyhodíme. A napijeme se. Ale životy, no. Tohle to nám nestačí na životy. Dobré. Kolik máme? Máme... 880. Můžeme si koupit stuffed coin. Uvidíme, vycpana. Vycpana. Tak, jdeme. Jdeme s tím do zastavárny. Uvidíme, jakou to bude mít hodnotu, jestli mi řekne, že maximálně mi může dát 2 dolary, protože na tom musí vydělat. Tak a jde do prdele, Rick? Uvidíme. Musíme se stavit. Ještě pro jeden skýrací los bych si skočil. Ale potřebujeme i na jídlo, no. Příští den bych si chtěl zajít na tu pláž, ale to potřebujeme více peněz. Uvidíme. Dobré, teď tady není nikdo s baseballkama. Jo, už je tady s baseballkou. Please use the other door. Je tady pořád s tou baseballkou, no. Jsem ho asi nějak... vyprovokoval. Dobrý, tady je další sekuriták. Musí být, já to chápu. Počkat, tady máme něco na zemi. To beru, to vyfádám. Počkat, to můžu sníst rovnou. Dobrý, občas tady najdeme kvalitní jídlo. Tady je to samý oslavenec, plechovka. To vypadá ještě, ta vypadá nově. A tady je další jídlo. Perfektní, to jsou mý nejlepší narozeniny. Tak, dobrý, tady ty dveře mám použít. Děláš si prdel? Proč má tady každý Lambo? Proč tady jede bench? Které ty dveře mám tedy použít? Co je to? To si taky vezmu, to taky prodám. Setřený los. Tak které dveře mám použít? Tady jsou Barryho nejžádanější věci. Jo, takže podle toho bych měl vyhrávat. Ukažte, kolik za to dostanu. Životů, kolik mi to doplní životů, tady ty bonbonky. Aha, to mi doplňuje jenom energii. Pořád nevím, no co je ta energie, ale to je jenom Barryho automatic pawn and swap. Aha, takže to automaticky mi dá cenu, dobré. Takže, mám tohleto. Počkat, aha, pardon. Moment. Už dost jako. Tak, dívejte se, jo. Teď to tam předpokládám. No tak. Left click rovná se grab. A dobrý. Už to jde. Kolik mi dá za tohleto? Kondice 100. 1 dolar? On mi dá za tohleto 1 dolar, i když jsem za to utratil asi tak... $1000, no tak zkusíme tohle, za kolik mi se to dá. To jsem našel ve svém pokoji, takže uvidíme. Candy, $6, to není úplně špatné. Finální cena $6, tak počkat, to si vezmu, dobré, budem na jídlo aspoň. Mám tady jídlo pro rybičky, to nevím, jestli vůbec bude chtít. Bere to, 50, počkat, nemůžeme tam dát více věcí najednou, počkat, tady máme energieťák, ještě je... Dáme tam všechno. Prázdné plechy, nevím jestli bere. Nějaký setřený losy, nevím jestli bere, ale každá korunka dobrá, šéfíku. Každá korunka dobrá, ti říkám. Tohle to vypiju rovnou. A dám to tam ten zbytek. Tak, dám to tam. Kolik za to, bráško? Oh, no všechno, půl dolaru, no, 50 centů. Takže dohromady mi dá kolik? Dá mi $3 za tohleto, to se vyplatí. Takže
Dobré, máme 14.50, máme aspoň na jídlo. To se vyplatí. Ach, ty vole, Barry, ty musíme brát tyhle ty věci. Candy, to zrovna jsem mu dal, ale proto to mělo tak velkou cenu. To mělo cenu $6, protože to zrovna chce, no. Common prizes, exotic prizes, star plush, lucky candy potřebuje. Star plush, lucky, no, to si budu pamatovat. Každopádně tohle to by bylo všechno z první epizody. Nevím, jak je dlouhá, ale natáčení mi říká, že stopáž je hodina. Takže z hodiny bude tak maximálně 20 minut. Dejte mi nějaký rady, když myslím, že tady není co. Na všechno jsem přišel. Likencí, komencí, stránka Real Geek, matrička, mikiny, twitch.tv/flygun.cz. Nevím, jak to teď bude ze streamy, necítím se úplně fit, ale brzy zase budu. Takže zatím, naschle.